nevíme, že by šli sedět. A tomu říkám, že to je soudnictví Anton Špalec Ostrostřelec. Že prostě řekne, že císař pár je vůl a sedět za tím je ten učeník, který ve vězení umře. Zvěděl jste to. No a nešli, ne? Šimák, to je hlavní hon, má prostě hospodu v Kobylisí. Je tam byli oblíbený lec. A večer, když se ožil, tak se z kuchyně banjo a hraje hostům na banjo nějaký kotlíkář. Říká, že to je výborný člověk. Občas někdo říká, pojď tam do těch komor, já se říká, ho nechci. Co mám ho zabít. Šahat a ještě vám. Musím říct do ruky, kdybych byla matka. Ale největší majster štěk, kterou jsem byl, když zvrátili tu zinu, tak Magor napsal dlouhou báseň. A my jsme věděli, že STVáci odsaď chodili z desítky, chodili k Medvídku. Tam byla vždycky jako večeře páně, takový Leonardo da Vinci, takový. Tam prostě byl takový dlouhý stůl, jako, tam se měli STVáci. A jsem jako občas taky zašel, když jsem viděl ty STVáky, že jsem taky zopil pivo, tak jsem tam nechal prachy, že jsem pryč. Vator tam přišel asi za Šimákem. Měl dlouhou básy napsal. S Hlavsou tam byl. Hlavsa utek, což bylo rozumný. A Magor těm STVákům přečet básem, která někde by měla být zachovaná. Kde byl Šimáku, já jsem vám vždycky všem sluboval azyl. A já ten že jim odpustí, že to odpustí, bere zpátky. Vy jste lidský vši. Tam předvěz básem, to byl rok 82 a Magor šel sedět a se odjížděl. Když jsem tohle slyšel, že tohle přijel, jsem říkal, ale Magor skutečně předmět STVáku básení, protože jsou to hajzlové. Slušně napsal. Bylo tam jako napadání. Bylo tam lidi napsané, jako, že Šimáku, ty seš lidská veš a já ti prostě neodpouštím. A nemáš od mě azyl. Ale on to udělal Magor lidskrát, že jim přednesl nějakou básení. Takže on byl na Medvídku. On byl v výslechu na Barťáku a pak jako to jde tam přišel. Já jsem vám přišel přečíst báseň, že jsem složil o tom vyslechu, jak to dělal víckrát. Já bych se hrozně, že já jsem tu zinu projednou chtěla natočit, jsme točili Jarmilku Bělíkovou, jako i ty neznámý hrdiny. A dlouho se to s ní řešila a pak řekla, že to dělat nebude, že prostě s tím má tak špatnou zkušenost, že ani po těch letech vlastně o tom nechce jako mluvit. Ne, ona si to dělá, jako, protože ani u toho soudu se to nepomůže. Ona to nechtěla o tom mluvit. To byl ten první soud na Ovocňáku a tam probíhala to a si tam vypovídala, říkala, že prostě roztrhali na mě roční košily, povalili na zem a kopali mi do hýždí. Já jsem říkal, já jsem básník, já bych chtěl změnu protokolu, napište tam, kopali mi do kundy. Tak to respektovali. To tehdy bylo divně upletený, že zvláštní. Já jsem kvůli tomu vůbec jsem s tím neměl nic bojit. Já jsem kvůli tomu skončil u nejvyššího soudu, jsem byl u výslechu, starší prokurátor ČSSR mě vyslýchal případu z Rafinu a jsem vykázal s tím dva věc pojist. No tak Zina na mě měla čekat před soudem, já jsem říkal, že tam třeba zabijou, tak tam přijde. On Zina zaspal.